Prosím, Robenek. Nezlobte se, teď opravdu nemohu, já se musím věnovat jiným věcem, ale za chvilku vám zavolám zpátky. Děkuji, nashledanou. Vážení zákazníci, s blížícím se koncem roku je obvykle spojeno bilancování našich úspěchů a neúspěchů a také zamýšlení se nad tím, co jsme v uplynulém období mohli udělat lépe a kde by ještě mohly být skryty rezervy pro další zlepšení naší práce. Pro firmu Božrek Zrod byl letošní rok velmi úspěšný. Podařilo se nám překonat loňské výsledky a splnili jsme náš náročný plán ve všech oblastech našich aktivit. Těchto velmi dobrých výsledků bychom nemohli dosáhnout bez vašeho zájmu o naše produkty a bez vaší důvěry v kvalitu všeho, co vám poskytujeme. Vaši přízně si velice vážíme a je to pro nás současně závazek hledat další možnosti pro zkvalitnění našich služeb pro vás. Velmi nás potěšilo, že jsme v letošním roce mohli zaznamenat váš pozitivní názor na znatelné zlepšení dodacích termínů u většiny našich komponentů. Rovněž v oblasti dodávek hydraulických systémů se nám v letošním roce podařilo optimalizovat procesy v našem výrobním závodě, což vedlo ke stabilizaci dodacích termínů a zkvalitnění odezvy na vaše požadavky. Za účinné podpory naší mateřské firmy byly dále zlepšeny dodavatelské parametry našeho výrobního závodu na nejvyšší úroveň od doby jeho založení. A jsme tak nyní velmi dobře připraveni plnit vaše nejnáročnější technické a kvalitativní požadavky. Váš zvýšený zájem o elektronický prodej našich komponentů, tzv. E-shop, nás příjemně překvapil a budeme proto tuhletu službu dále posilovat, abychom vám tak ještě více zjednodušili přístup k našim výrobkům. Rovněž váš zájem o naší expozici na letošním strojenském veletrhu v Brně, kde jsme vystavovali inovativní systémová řešení realizovaná na bázi našich nejmodernějších hydraulických a elektronických prvků, nás příjemně překvapil a současně tak zavázal k dalšímu zlepšování úrovně našich služeb k vaší nejvyšší spokojenosti. V příštím roce se budeme intenzivně zabývat dalším významným posílením našich servisních aktivit. Chceme se zaměřit na zlepšení naší vzájemné komunikace, a to s cílem zkrácení reakčních časů v servisní oblasti a celkovým zvýšením úrovně kvality našich servisních výkonů. Podle aktuálního vývoje situace na tuzemském i zahraničním trhu lze očekávat, že nový rok bude v mnohých ohledech náročný. Současný globalizovaný svět je stále více komplexní, rychlejší a méně předvídatelný. Tato proměnlivá situace pro nás představuje vyšší nároky na flexibilitu, rychlost a přizpůsobivost. Božrek Zrod se na takovou tržní situaci pečlivě připravuje. Hodláme se však i nadále držet osvědčeného a doposud velmi úspěšného kurzu. Díky naší široké produktové základně, smyslu pro inovace a také velkým investicím do výrobních zařízení v našich závodech máme velmi dobré předpoklady k tomu, abychom všechny vaše požadavky, se kterými se na nás budete v příštím roce obracet, byli schopni zpracovat k vaší nejvyšší spokojenosti. I nadále budeme velmi otevřeni vašim konstruktivním kritickým vyjádřením, která velmi rádi využijeme k tomu, abychom naše služby pro vás mohli trvale zlepšovat. Dovolte mi, abych vám závěrem poděkoval za vaši přízeň a důvěru v tomto roce a vyjádřil přání dalšího rozvoje dobré spolupráce a vašeho zájmu o naši značku v roce příštím. Jménem firmy Božrek Zrod přeji vám i vašim blízkým příjemné prožití vánočních svátků a hodně štěstí a úspěchů v roce 2013. Děkuji vám za pozornost a teď se nezlobte, musím se vrátit k tomu slíbenému telefonátu. Robenek, dobrý den. Takže já volám zpátky, jak jsem slíbil, a teď můžeme vyřídit tu naši záležitost.